Daikin pracuje zhruba 260 filipínských zaměstnanců a co se týče pozic v naší firmě, tak se dá říct, že na všech pozicích. Když se budeme bavit o konkrétních pozicích, tak jak jsem zmínil, pracují napříč celou výrobou. U nás se jedná o obrábění, montáže, pájení, svařování. Stavíme další výrobní halu a plánujeme nárůst filipínských zaměstnanců z 260 zhruba na 460 a do budoucna můžeme říct, že i toto číslo se může změnit. Filipínští pracovníci nás opravdu velmi mile překvapili a dneska téměř není ten rozdíl mezi zaměstnancem z Filipín a zaměstnancem třeba z České republiky. Zaškolování filipínských pracovníků probíhá úplně stejně, jak zaškolování například českých zaměstnanců z Ukrajiny a tak dále, je to úplně jedno. Máme nastavené standardní procedury. Prvotní zaškolení trvá zhruba 3 dny. Součástí tohoto školení samozřejmě školení bezpečnosti práce. A poté jsou zaměstnanci rozsortováni na určité linky, kde probíhá už zaškolování v tom výrobním procesu, to trvá zhruba týden a prakticky takto zaškolení nebo takto zaškolená standardní operátorská pozice už po tom týdnu vyrábí jako ostatní. Z pohledu filipínských zaměstnanců se dá opravdu říct, že úroveň je úplně stejná jak lidí v Evropě. Předsudky, které jsme měli před začátkem vůbec tohoto projektu, tak ty už jsou dávno pryč. Ti zaměstnanci, nechci, aby to znělo jako klišé, ale opravdu během týdnu 14 dnů zapadnou mezi naše lidi, jsou velice rychle sofistikovaní. Spolupracujeme s firmou GrapeCare. Dalo by se říct, že to je pro nás hlavní firma v této oblasti. Spolupracujeme s touto firmou již déle než 2 roky. Co se týče celé té procedury, náboru a tak dále, i v této oblasti spolupracujeme společně a dneska už jsme ve fázi, kdy nám dobíhají první zaměstnanci s 2letými vízy a začínáme vlastně proceduru, kdy budeme tato víza prodlužovat. Co se týče spolupráce s agenturou GrapeCare, tak bych řekl, že je na vysoké profesionální úrovni. My jsme do současné doby určitě spokojeni se spoluprácí. Tuto spolupráci stále rozšiřujeme, protože jak již bylo zmíněno, nejde o to jenom ty lidi nabrat, ale také se o ně postarat. Analyzujeme, vymýšlíme, připravujeme nové a nové věci právě proto, aby ty filipínští pracovníci nejenom aby tady vydrželi ty 2 roky, ale aby se nám sem vraceli. Takže když ten zaměstnanec u nás nastoupí, stává se z něho vlastně kmenový zaměstnanec, tak i tak nadále pokračujeme ve spolupráci s agenturou a tato agentura se stará prakticky o ubytování, o víza, o lékařskou pomoc a tak dále. Co se týče takzvaného papírování, tak určitě i v této oblasti je pro nás firma GrapeCare velmi důležitá. My jsme předtím jednu dobu uvažovali, jestli to bude činnost, kterou si budeme dělat sami nebo budeme outsourcovat. Nakonec jsme se rozhodli, že i v této oblasti budeme s firmou GrapeCare spolupracovat a prakticky i pokračovat po uplynutí 2letých víz. Já jsem tady několikrát zmínil slovo agentura GrapeCare. Já bych toto slovo asi vynechal, protože pro nás GrapeCare je spíš společný a nejenom čistý dodavatel. Co se týče toho vztahu GrapeCareu vůči Daikinu a naopak, tak si myslím, že je to víc jak na profesionální úrovni.